Tak hurá do toho. Dobrý den, já se jmenuji Lukáš Kubík, jsem koránista, také doktorant. Dnešní přednáška bude navazovat na tu předchozí od kolegy Martina. Budu vlastně mluvit o tom, jakým způsobem Japonsko převzalo orientální myšlení a jakým způsobem na to reagovala Korea. To znamená, bude řeč o orientalismu, nacionalismu, sociálním darwinismu. A já teda se pustím do přednášky. Ještě než začnu s výkladem, tak v posledních dvou měsících se udál několik událostí, já jim osobně říkám bizarnosti. A ty události krásně nahrávají tomuhle kurzu, takže bych je rád představil a potom v závěru se k ním možná vrátíme. Vlastně ta první na začátku ledna, emeritní profesor sociologie Shinyoung Haze Soulské národní univerzity vydal článek v deníku Chungang vlastně o tom, jak španělští baskové podle něj pocházejí, jsou potomci pradávného korejského království Joseon, potomci Tanguna. Dokazuje to na zevrubné lingvistické analýze a na architektuře dolmenů. Ani ne měsíc na to ten stejný člověk, ten stejný profesor vydal další článek, kde dokazuje, jak Estonci také pocházejí z pradávného korejského národa. Dokazuje to samozřejmě znovu na archeologických vykopávkách pohřebišť a tady na pravé straně na údajné bystě Estonce, která podle něj nese typické prvky korejského vzhledu. Koncem února vydal další článek, v kterém dokazuje návaznost Bulharska na starodávný korejský stát Pujo. A samozřejmě znovu to dokazuje na architektuře dolmenů a také na symbolu, který se našel ve vykopávkách, který podle něj je symbol teda toho Tanguna. Pro představu je to, jak kdyby pan profesor Bárta, egyptolog, vydal v Reflexu článek o tom, že Sfingu postavili Moravané třeba. Tady je další věc, která se udála taky koncem února. Harvardský profesor, právník, vydal studii, podle které dokazuje, že sexuální otrokyně korejské za japonské okupace během druhé světové války nebyly ve skutečnosti otrokyně, ale na základě jeho právní analýzy popisuje, že vlastně všechny ty věci se udály dobrovolně. Tohle jsem nahrál v televizi, vlastně odpoledne program pro děti Loutkový, který popisuje hrůzy japonské okupace. Tady je krásná karikatura Japonce, jak cenzuruje korejské filmy. Poskočím dál. Tady minulou hodinu měl Pavel Křeček docela zajímavý dotaz, jak je to s panaziatismem dnes. Nevím, jestli jste zaznamenali tohle hnutí. A poslední věc, když jsem byl v karanténě, tak jsem samozřejmě jako cizinec ke snídani nedostal moji oblíbenou rýžovou kaši, ale západní menu, což byl sandwich se salátem a k tomu salátu vlastně jsem dostal tuhle omáčku, která se v tom korejském orientálním písmu jmenuje orientální dressing sauce, tak to mi přišlo jenom vtipný. A já tyhle věci teďka nechám bez komentáře a na konci se k ním vrátíme a možná můžeme rozvést nějakou debatu. Teďka teda pro pochopení, lepší pochopení historických souvislostí velmi stručně shrnu historii korejsko-japonských vztahů. Koreanistům a japanologům se omlouvám za zjednodušování, ale pro lepší pochopení této přednášky si myslím, že to je potřeba. Ta historie je samozřejmě starší, mnohem hlubší, ale pro účely této přednášky začnu ve 13. století.
Po dobytí Koreje dává Kublaj Chán korejskému královi příkaz k vytvoření námořní flotily, kterou v roce 1274 a po druhé v roce 1281 posílá mongolsko-korejskou armádu dobít Japonsko. Obě invaze končí neúspěchem, flotily po každé podle tradičního narrativu zastihne tajfun a Japonsko se jim nepodaří dobít. Tento tajfun Japonci posléze nazývají kamikaze, čili božské větry, které ochránily Japonsko před cizí invazí. Tento termín se potom vrací během druhé světové války. Skok. Od počátku 14. století se začínají objevovat japonští piráti, útočící na korejský poloostrov, čínská pobřeží. Jejich intenzita se postupně stupňuje a částečně způsobují pád korejského království Koryo a nástup nové dynastie Yi, která zakládá království Joseon. Další skok na konci 16. století se Toyotomi Hideyoshimu po dlouhém období válčících států podaří sjednotit Japonsko a rozhoduje se k velkolepému plánu dobít Čínu. V roce 1592 a 1598 ponikne dvě vojenské invaze, obě vedené přes korejský poloostrov. Čínu se mu dobít nepodaří, nicméně Korea je po obou invazích ekonomicky, ale i společensky zdevastovaná. Další skok trošku větší. Od roku 1869 probíhají v Japonsku reformy v éře Meiji. Probíhá modernizace Japonska v západním stylu, o tom hovořil Martin minulou přednášku. Začíná přijímání technologií, zároveň i přijímání západního myšlení, včetně toho, čemu už můžeme říkat orientalismus. Jedním ze strategických cílů Japonska se stává ovládnutí korejského poloostrova v rámci své bezpečnosti i v rámci svých imperiálních ambicí. Korea zůstává západu uzavřená a je tak jedna z posledních zemí na Dálném východě bez zahraničních styků. Západní země začínají vytvářet na Koreu tlak, Francouzi a Američané se jí pokouší otevřít válečnými loďmi, stejně jak se jim to podařilo v Japonsku. Korea se ale nakonec otevírá v roce 1876 díky Japonsku, které jí donutilo podepsat nerovnou dohodu, zase po západním stylu, na ostrově Kanhua. Ta smlouva mimo jiné dala Japoncům speciální práva a výhody k obchodování s Koreou. Stoupající rivalita mezi Čínou a Japonskem na konci 19. století o to, kdo bude mít politický vliv na Koreu, vedla k vypuknutí čínsko-japonské války. Ta první v roce 1894. O 10 let později máme rusko-japonskou válku. Obě ty války vyhrálo Japonsko a v roce 1910 se mu konečně podařilo obsadit Koreu a učinit jí svojí kolonii. Ukončilo tak 500 let vládnutí dynastie Joseon, království Joseon. A Korea zůstává japonskou kolonií po dobu 35 let až do konce druhé světové války, kdy po Hirošimě a Nagasaki a dobytí Manžuska rudou armádou ze severu se Japonsko vzdává. Na konci druhé světové války je Korea osvobozena z jihu spojeneckou armádou, ze severu rudou armádou. Obě armády po dohodě nepostupují dále než za 38. rovnoběžku, kde dochází k politickému rozdělení Koreje. V roce 1948 další skok probíhají na jihu volby. Pod dohledem Spojených národů prezidentem první republiky je zvolen Lee Sing-man, jak je v českém prostředí známo. V reakci na to na severu pod vlivem Sovětského svazu proběhnou také volby, kde je prezidentem zvolen Kim Il-sung, Kim Ir-sen. Vzniká tak KLDR. V roce 1950 s podporou Stalina zaútočí severokorejská armáda na jih s cílem sjednotit poloostrov pod svoji vládu. Začíná korejská válka, trvá 3 roky do roku 1953, kdy je v červenci podepsána dohoda o neútočení na korejském poloostrově. A
Zbytek si myslím, že už je obecně známý, takže tady bych skončil. A teď se vrátím do období, kdy byla Korea japonskou kolonií. Jak jsem hovořil, po reformách v období Meiji, Japonsko začalo kromě západních technologií také přebírat západní myšlení a nějakým způsobem se začalo vyrovnávat se západními koncepty Occident, Orient, civilizovaný, barbar, moderní, tradiční, pokročilý, zpátečnický a tak dále. Jak v předchozí přednášce zmínil Martin, panaziatismus je orientalismus ve formě sebeorientalizace. A ta sebeorientalizace se začala manifestovat do termínu Toyo, což doslova znamená východní moře. Původně to byl geografický termín, označoval snad východní moře v oblasti Indonésie. Od konce 19. století ale se začíná používat japonskými intelektuály jako termín označující Orient, Asii. Není to ale Orient. V tom západním slova smyslu stává se z toho vlastně historický konstrukt společné asijskosti, kterou mají všechny asijské národy společnou, a z této minulosti začínají japonští intelektuálové tvořit a formovat vlastní historii Japonska. Dalo by se říct, že je to dávný prostor, minulost společných kulturních kořenů, buddhismu, konfuciánství a dalších myšlenkových směrů, určitá asijskost. A jedním z jejich charakteristik je například něžnost, smysl pro harmonii, komunálnost, ne komunismus, schopnost patřit ke komunitě. A Japonsko pak z tohoto společného asijského podhoubí, podle zase japonských intelektuálů a akademiků, obsáhlo ty nejlepší prvky. Má to nejlepší z náboženství, z kultury, umění a tak dále. Na rozdíl od ostatních asijských národů se z této orientální archaické minulosti vymanilo díky modernizaci a je tedy ostatním asijským národům nadřazené. Ten termín pak dostává další rozměr, když se ho chopí japonští akademici. Vznikají tak dějiny Orientu, dějiny Východu. Dalo by se říct, že to je japonská orientalistika. Jedním z jejich architektů byl historik Shiratori Kurakichi, profesor Císařské univerzity, pozdější zakladatel Toyo Bunko orientální knihovny, která vlastně vznikla po vzoru západních orientálních institucí, jako například Orientální ústav a Akademie věd. Na ty orientální dějiny se teda, jak jsem říkal, dá pohlížet jako na určitou japonskou orientalistiku. A ty historici se pustili do přepracování japonských, čínských, korejských, manžurských dějin, hledání artefaktů, které mohou vlastně tu japonskou historii převyprávět v progresivním imperiálním stylu, tak, jak ji například definovali evropští osvícenci, osvícenští historici. A ty historici přejímají to rozdělení mezi Západem a Východem, ale v rámci Východu si vlastně vytvářejí vlastní koncept, vlastní kategorii vlastního Východu, vůči které se mohou vymezovat. Zatímco teda Evropa, Západ se staly tím druhým, vůči kterému se Japonsko vymezuje, tak Čína a ostatní orientální asijské národy se stávají dalším druhým objektem, možná idealizovaným prostorem, ze kterého se Japonsko vyvinulo, ale díky modernizaci je mu nadřazené a může se vůči němu také vymezovat. Na rozdíl od západního pojmu Orient, toto jo nutně neznamenalo kulturní zaostalost, ale pouze zaostalost technickou. Sloužilo to k vytvoření vlastně japonského ekvivalentu k Evropě, nejpokročilejšího národa v Asii s kulturními odlišnostmi vůči ostatním asijským národům, obzvláště vůči Číně. A díky tomu se Japonci začali vymezovat vůči Západu a jeho myšlenkám. Příkladem budiš Okakura Tenshin,
historik japonský, který žil na konci 19. století. Ten ve svém článku Ideály východu se vymezuje vůči západním hodnotám. Asijská kultura podle něj byla přenesena z Indie do Číny a posléze do Japonska. Unikátem Japonska je pak schopnost adaptovat tyto typicky asijské charakteristiky svým vlastním způsobem a díky tomu se z Japonska stalo to nejlepší muzeum asijské civilizace. Tím nejlepším z asijských hodnot, obzvlášť co se týče buddhismu, konfuciánství, umění, to vše bylo do Japonska importováno z Indie a z tangské Číny, tudíž z toho nejlepšího z Asie. Dalšími myšlenkami těchto autorů bylo vlastně poslání znovu obnovit asijskou sílu či slávu. A tady už se vracíme k tomu panasiatismu. Nejenom tedy návrat k těmto asijským ideálům, ale také dokázat vytvořit jednotu mezi asijskými národy. A se vznikem této orientální historie pak vlastně vznikají studia manžusko-korejských dějin, Mansen Shigaku, korejský Manson Sahak, kdy vlastně po okupaci Koreje a ještě před ní, jak se ta nová japonská orientalistika začala objevovat, tak začala sloužit té okupační politice. Cílem manžusko-korejských dějin, těch jejich studií, je přetvořit dějiny Koreje a Manžuska a ideologicky obhájit tu japonskou okupaci. V případě Koreje se začíná prosazovat diskurs o tom, že Korea byla vždy zaostalá, její okupace je tudíž správná. Japonsko se vlastně vrátilo, aby ji ochránilo. Tento diskurs začali rozvádět akademici v různých disciplínách. Historici začali poukazovat na to, že Korea si nikdy nebyla schopna sama sobě zajistit samostatnost a byla vždycky politicky závislá na některém z barbarských států, Číně, Manžuech. Zakladatelský mýtus Koreje byla buddhistická legenda, v čemž mimochodem teda měli pravdu. A buddhismus se v Koreji začal údajně objevovat až později po Japonsku. Japonský buddhismus je tudíž daleko archaičtější a originálnější, přenesený přímo z Indie. Ve skutečnosti, to je jenom taková poznámka, buddhismus se do Japonska dostával obzvlášť přes Koreu a převzal mnoho korejských prvků. Korejský národ se podle japonských historiků dokázal sjednotit až někdy okolo 5. století, daleko později než Japonsko. Podle jiných teorií zase byla Korea založena dokonce samotným Japonskem a byla tak vlastně pořád jeho kolonií. Japonsko založilo starodávné království Kaja a stát Pekče byl vlastně japonským protektorátem. Když se tohoto směru chopili lingvisté, tak se zase snažili dokázat zaostalost korejského jazyka. Podle nich sice japonština a korejština měly stejné kořeny v altajských jazycích, japonština nicméně pocházela z uralo-altajské větve. Korejština naopak ze zaostalejší spolu s manžuštinou tunguské větve altajských jazyků. A začínají se také objevovat rasové teorie. Podle některých jsou si Japonci a Korejci pocházejí ze stejné rasy, nicméně Japonci se v průběhu času vyvinuli a jsou nadřazenější rasou. A korejská rasa mezi tím stagnovala. Tato teorie později se začala proměňovat s nástupem druhé světové války, kdy Japonsko vlastně prohlásilo Korejce za stejnou rasu. Japonsky se ta politika jmenovala Nisen Itai. Tady můžete vidět dole v rohu dobový plakát propagandistický, kdy vidíte dva kloučky, jak se drží a běží kupředu. Ten víc vepředu se styčenou hlavou je Japonec a ten trošku zaostalejší, zpomalenější, co nestíhá vedle něj, tak je Korejec. A ten důvod pro tuhle politiku byl jednoduchý. Japonsko tudíž mohlo verbovat Korejce do japonské armády. Okupace Manžuska na druhou stranu byla zase obhajovaná tím, že tam nikdo nikdy pořádně nevládl.
Nomádské kmeny byly barbarské, zaostalé, neustále měnily svá teritoria a proto bylo v pořádku to Manžusko obsadit. A tenhle pohled na Koreu se hluboce zakořeňoval do všeobecného vnímání tohoto období. Ty názory byly šířeny jak politiky, spisovateli, akademiky, novinami, magazíny, komiksovými magazíny. Korea byla často vyobrazovaná jako naivní, poddajná dívka. Korea byla líná, špinavá, zaostalá země, zpátečnická. A kolonizace byla obhajována tímto diskurzem, že Japonsko je nadřazené, civilizované a proto má odpovědnost převzít vedení a ochraňovat ty svoje necivilizované kolonie. Ten konstrukt byl vytvořen žurnalisty, cestovatelskými zápisky, vědeckým výzkumem, antropology, politickými vyjádření a ty neustále propagovali tento diskurs a propagovali obraz Koreje jako líné, špinavé, nemorální, pasivní země plné hloupých Korejců. Ty se pejorativně nazývali Jobosan, což vlastně je termín, který vzniknul po vzoru, když se Japonsko začalo objevovat v evropských karikaturách, tak vlastně Japoncům se v těch karikaturách nazývalo Sodesukashi. Sodesuka od japonského přísloví, tak mu začali říkat Sodesukashi a Japonci 10 let později stejný princip začali vlastně používat na Korejce a začali jim říkat pejorativně Jobosan, což by se dalo přeložit. Jobo je vlastně, znamená to halo, dobrý den, v intimním vztahu s partnerem, pak to znamená drahoušku, zlatíčko, takže taky drahouškové, hloupí drahouškové. Tady můžete vidět vyobrazení Korejců v dobových karikaturách, vidíte vystouplé čelisti, velké zuby. Zase ty karikatury jsou víceméně stejné s tím, jak byli Japonci a Asiaté vyobrazováni v soudobých západních karikaturách. A ten diskurs je dobře vidět třeba z tohoto proslovu japonského diplomata Nitobe Inaza, který byl publikovaný v žurnálu Asiatic Review v roce 1920. Já to teďka přečtu. Považuji se za pravého přítele Korejců. Mám je rád. Myslím si, že jsou to schopní lidé, kteří mohou být do určité míry vycvičeni k samostatnosti. A proto považuji současnou situaci za obdobím výcviku. Nechme se učit to, co děláme v Koreji. Tím neomlouvám chyby, které naše vojenská správa napáchala, či nezveličuji některé z našich úspěchů. Ve vší skromnosti a s odhodláním věřím, že Japonsko je chůva s obrovským úkolem povznést celý Dálný východ. A proto si nemyslím, že by si ještě mladá Korea mohla vládnout sama. Já jsem teďka připravil pár ukázek politických karikatur a vlastně z manga časopisů pro představu, jaký obraz ty Korejci měli. Tady já k tomu přečtu text, bohužel na tom skenu není vidět, takže když se podíváte na levou stranu, vidíte tam vlastně korejskou princeznu s japonským gentlemanem a ten nadpis tohoto vyjevení se jmenuje Úspěch nového usedlého generála. Slečna Korea vyobrazená jako dívka, měla nejdříve pochyby o gentlemanovi z Yamato, tudíž z Japonska. Ale čas ukázal, že jeho velikost a upřímnost, a tak řekla, je to všechno vaše, ministerstvo spravedlnosti, ministerstvo války, bankovnictví a i vše ostatní. Když se podíváte na ten druhý obrázek, který je vlastně ze stejného magazínu, tak ten příběh pokračuje, zase ten nadpis se jmenuje ve dnech líbánek. A teď, když jsou spolu, udělal by pro ní vše. Dokonce jí i ostříhal nechty. Cynik by řekl, že je to proto, aby se sama nepoškrábala. Tady vidíte další obrázek ze září roku 1910. A ten výjev se jmenuje Nový den svítá nad Koreou.
a vyobrazuje vlastně bohyni slunce Amaterasu. Bohyni slunce spravedlnost a správnost se dlouho schovávala v Koreji uvězněná ve skále. Ale teď válečník Terauči rozsekl kámen anexace a dlouhého utrpení Korejců a poprvé jim k jejich prožitku umožnil vlastní požehnání japonského národa. Tenhle výjev je alegorie na příběh nazývaný Nebeská skalní jeskyně Amano Iwatobi Raki z japonské mytologie, kde vlastně podle Kožiky špatné chování boha Susanu a boha bouří dohnalo jeho sestru Amaterasu do nebeské skalní jeskyně a celá země proto by byla zbavená světla. Takže se vidíte určitý výjev zaostalé Koreje, kterou vlastně to Japonsko osvobodilo. Tady další obrázek se jmenuje Sny korejského císaře. Korejskému císaři se nejdříve zdálo, že korejský korunní princ se stal rukojmím Japonska. Poté se mu zdálo, že si mladý princ vesele hraje s japonskými studenty. A potom se mu zdálo, že on sám přijel do Japonska a hrál si tam s gejšami. Tady vidíte toho korejského císaře vyobrazeného. Všimněte si meče ve tvaru mužského přirození a typické korejské dýmky po jeho pravém boku. A ta dýmka se vlastně stala jedním taky ze symbolů, z kterých se Japonci dělali legraci. Tady například na tomto obrázku zase přečtu ty popisky. Korejci používají dlouhou dýmku a mají k tomu dobré důvody. Když suší oblečení, zavěsí si jej na ní. Když honí zloděje, zaháknu ho s ní ze zádu. Když bojují, mají zbraň hned při ruce. Když si posílají romantické dopisy, psaní na ní může být zavěšeno a na její konec a podáno drahé nahoře. A když jsou záplavy, funguje jako klacek. A ten obraz samozřejmě se zhoršoval. Od roku 1909 začal vycházet časopis nazývaný Chosen Manga. Manga magazín psaný autory pseudonymy, kteří žili přímo v Koreji. A tyto autoři vlastně popisovali ten život mezi těmi Korejci z přímého svědectví. Často se tady objevuje přepis známých korejských frází či onomatopojí do katakany, aby přinesli čtenáři přímo tu zkušenost s tou korejskostí. Tady já zase k tomu přečtu popisky. Na levé straně vidíte ženu, jak něco vaří v kuchyni a popisek k tomu v tom magazínu. Ve špinavé kuchyni, kde se válejí výkaly na podlaze, puch vychází z divné tekutiny ve dřezu. Korejská žena, jejíž vlasy jsou natřené levným olejem, si otřela nos a stejnou rukou pak šáhla pro rýži. Tady jenom podotknu, že autor očividně nikdy nepocítil kimči, takže mu ten puch přišel divný. Uprostřed vidíte další výjev Korejce, jak leží, asi se skrývá ve stínu pod bíkem. A k tomu je popisek, má snad tvrdou hlavu nebo jenom retardovaný. To je skutku umělecké dílo, které umí vytvořit jenom Korejci. A vpravo vidíte další výjev a tam je vlastně ten výjev vykresluje, řekl bych, častý zvyk, kdy vlastně jedna osoba nahlas, která umí číst, přečítá noviny celé domácnosti a tady vidíte, jak ty ostatní Korejci s otevřenou pusou poslouchají, co se v těch novinách čte. Tady ukážu ještě jeden obrázek také ze stejného magazínu Chosen Manga. A tady vlastně máte výjev popisující frontu na autobus. Hned na začátku na levé straně vidíte studentku korejskou se západním deštníkem. Za ní stojí korejský dělník s nosníkem na zádech. Za ním je arrogantní dáma z Naiči. A hned za ní stojí korejská chůva, tu poznáte podle vlasů a oblečení s otevřenou pusou, zpívající dítěti ukolébavku. A ta ukolébavka je přepsaná v katakaně. Chan, chan, chan.
Aka Uriagi, Kerucun, Chinda, což je přepis fonetický skutečné korejské ukolébavky, která se jmenuje Čádžanga. Za ní stojí obchodník s nemovitostmi, cestující do Kunsanu a přemýšlí o nových investičních možnostech v nové kolonii. Za ním stojí zase vyobrazený korejský obchodník se sladkostmi, který to už nevydrží a ty sladkosti si pojídá sám v té frontě, ještě než je prodává. Za ním zase stojí manželka japonského salarymena se svým dítětem a úplně na konci máme zase vyobrazení korejské ženy korejského farmáře. Na druhou stranu ale začíná se objevovat i, řekl bych, pozitivní, můžeme to nazvat kulturní apropriace. Historik Kikuchi Yuko používá termín orientální orientalismus. V orientalismu, Orient včetně Japonska, dalo by se říct, že byl epistemologický objekt, který by měl být pozorován, studován, katalogizován a sbírán. A Japonsko vlastně stejným způsobem opakovalo tuto kulturní politizaci uvnitř Orientu. To znamená, projektovalo ten svůj vlastní japonský orientalismus. A ten japonský orientální orientalismus měl velmi komplexní aspekt. Nejenom, že měl výlučnost, nejenom, že se vlastně vymezoval vůči tomu druhému, tak měl i inkluzi vůči těm asijským národům. A ta byla vyjádřena ve formě multikulturalismu. A ten zahrnoval kulturní rozlišnosti uvnitř Orientu, na rozdíl od Occidentu. Tato myšlenka byla, která předpokládala ty stejné kulturní kořeny a Japonsko vlastně na tom vystavilo tu svoji identitu jako to nejlepší z Asie. Tohle bylo třeba manifestováno tou velkou východoasijskou sférou vzájemné prosperity, o které hovořil Martin Blahota v minulé přednášce, která pak propagovala ty ideály kooperace všech Asiatů vůči Západu. A začínají se objevovat intelektuálové, umělci, kteří jsou fascinováni touto korejskou kulturou a kulturou ostatních kolonií Tajvanu, Mandžuska, Číny. A objevuje se hnutí, které se nazývalo Mingy, lidové umění. To hnutí pokračuje dodnes mimochodem. Jehož zakladatel Janagi Soetsu vlastně prostřednictvím tohoto hnutí začal tvořit vlastní identitu Japonska a vymezovat se vůči těm druhým. Když zase budu citovat Kikuchi Yuka, historika japonského, tak ten říká, kulturní odlišnosti byly artikulovány stereotypizací orientálních a occidentálních kultur uvnitř rozdělení na Occident a Orient. Orient byl orientalizován, Occident byl occidentalizován. A Yanagi začíná systematicky kategorizovat tyto kulturní rozdíly mezi Japonskem a ostatními orientálními národy. Yanagi byl také velkým obdivovatelem korejské kultury, sběratel korejských artefaktů, podnikal do Koreje výpravné cesty, archeologické vykopávky, sbíral řemeslné umění. Na počátku 20. let vlastně založil první galerii korejského umění v Japonsku, která funguje dodnes a posléze také galerii korejského umění přímo v Koreji, v japonské kolonii. Napsal například petici proti plánovanému zbourání přední brány ke královskému paláci v Soulu, které chtěla koloniální správa zbourat a postavit tam novou budovu. A podle jeho teorií měla Korea vlastně takzvanou krásu smutku. Projevoval se v tom ten ambivalentní postoj, kdy měla kulturní starodávnou podobnost, stejný kořen orientálnosti jako Japonska, na druhé straně ale byla zaostalá. A korejské umění podle něj vyjadřovalo smutek korejského lidu.
stereotypizoval prvky, umělecké prvky v korejské, čínské keramice a porcelánu a v japonské. Tady ukážu jenom pár příkladů a přečtu k tomu popisy, kterým vlastně Yanagi tu korejskost v té korejské keramice a porcelánu našel. Například láhev od likéru, vpravo úplně nahoře černý obrázek. Má dlouhý a úzký tvar a není bezpečně vybalancovaná. Ale záměr vyjádřit linii je plně uspokojen. Miska vlevo dole. Má malou nožku a klidná linie tvoří stranu. Občas je malá nožka uříznuta, takže miska má ještě menší stabilitu. Misky nemají tvar, který by pevně seděl na zemi. Ale to je obraz Koreje. Připomíná nám její utrpení a smutné zkušenosti. Tady Yanagi naopak popisuje korejskou vázu typickou. Váza mi připomíná lidské tělo. Krásný povrch je teplý jako lidské tělo a nemohu si pomoct na ně šáhnout. Je to jak krásná bílá kůže. Mysl lidí je odhalena v této jednoduché bílé barvě. Je to skrytá, poddajná barva, ukazující ženskou skromnost, jako na jaře, když rozkvětají bílé lotosy. Váza se teda tady stává určitým erotickým předmětem mužské touhy. A tento obraz z degenerované Koreje, která má stejné kulturní předky s Japonskem, tudíž má zaostalou krásu, určitou exotiku, začal pronikat i do ostatního umění. Tady třeba dobrým příkladem je malíř Fujishima Takeji, jedním z nejslavnějších malířů v západním stylu. A tohle je jeho nejslavnější malba s názvem Vzpomínky nebo Reminiscence na období Tempio, což je období z japonských dějin 8. století. Ten obraz ale vyobrazuje dívku, která je oblečená do současného korejského odivu. To znamená, ta současná Korea byla těmi umělci vyobrazena jako stagnantní minulost Japonska, zdegenerovaná, ale zároveň orientálně exoticky krásná. A když se podíváme na další jeho tvorbu, tak ta je vlastně plná těchto výjevů korejských dívek. Přeskočím dál. A on samozřejmě nezůstal pouze u Koreje, ale tímto způsobem manifestoval i ostatní kolonie. Takže tady vidíte očividně Tajvan nebo čínskou dívku. Tady tyto obrazy se přímo jmenují žena z Tajvanu a žena z Ryukyu. Tady další příklad od dalších japonských umělců tohoto západního stylu. Zase ty vyobrazené dívky, přestože ten děj se odehrává kdesi v japonské minulosti, tak ty dívky jsou vyobrazené jako Korejky, mají korejské oblečení. Tady další malba od Takejiho, vlastně nalevo korejská krajina. A v té jeho tvorbě, když si ho potom třeba zkusíte vygooglit, tak se tam objevují často krajiny, krajinky, výjevy z těch kolonií japonských. A ty kolonie opravdu mají takový exotický nádech. Mě to trochu připomíná třeba Gogena, který maloval na Tahiti nebo na Fidži. Teďka si nespomenu. Tady ten obrázek napravo, ten se přímo jmenuje Vzory nebo prvky orientu. Na tom je zajímavé, že vlastně on to nenazývá jako to, jo, jako ten japonský orient, ale nazývá to Oriento no Mojo. Tady bych řekl, že se jedná o Indii nebo o nějaký Blízký východ, který tímto způsobem se snažil namalovat. Poslední ještě malbu, co ukážu, tady vlastně znázornil Mongolsko. A těch maleb je daleko víc, doporučuji, pokud budete mít čas si to zkusit vygooglit, opravdu tam uvidíte ten orientalismus nějakým způsobem vyjádřený umělecky. A tady se teda dostávám
ke konci první části, ke shrnutí. Takže imperiální Japonsko přetvořilo vlastně západní koncept orientalismu. V té době se tomu samozřejmě tak neříkalo, ale tím, jak převzalo ty myšlenky, to myšlení, tak si je přetvořilo na vlastní. Podle něj mělo Japonsko kulturní kořeny stejné jako ostatní národy Asie, ale mělo ty nejlepší prvky, tu nejlepší podobu, tudíž těm ostatním asijským národům bylo nadřazené, díky modernizaci především. A toho opravňovalo ke kolonizaci, zároveň navádalo ke sjednocení a vymazení se oproti západu. Korea a ostatní kolonie, Tajvan, Manžusko, Čína, se tak staly pro Japonsko vlastním orientem, orientálním orientem. A během té okupace takhle systematicky po dobu 35 let vlastně byla ničená korejská národní identita, dějiny, přepisovány dějiny, kultura, jazyk, který byl, korejský jazyk se vyučoval jednou týdně, nakonec se nesměl vyučovat vůbec, byly vlastně systematicky ničeny a ty dějiny byly přeformulovány ve prospěch vlastní koloniální politiky a historie. A teď se na stejnou problematiku zkusím podívat z pohledu Korejců. A vlastně tahle druhá část bude mluvit o tom, proč se vlastně vyvinul korejský etnický nacionalismus a jaký to má původ v tom japonském orientalismu. Ta otázka nacionalismu, etnického nacionalismu, nějakému přidružení k nějakému etniku, nebyla v Koreji před tou japonskou okupací zase až tolik důležitá. Dynastie Jí, království Joseon, v posledních 12 letech císařství, tedy státní útvar, který předcházel té okupaci Koreje, vládl na základě takzvaného mandátu nebes. Kvůli exemplárnímu morálnímu chování a konfuciánskému státnictví ta dynastie dostala mandát nebes a proto mohla vládnout. Hlavní jednotkou té jejich identity byla oddanost vůči rodině, přidruženost k vesnici, respektive k širšímu klanu vesnickému a loajalita k vládnoucí dynastii. Jejíž oficiálním jazykem byla klasická čínština, přestože korejské písmo vzniklo už v polovině 15. století, tak se začalo hromadně používat až na konci 19. století. A z hlediska národnosti v Koreji, kromě Korejců, žili Džurčeni, například na severních hranicích, Číňané, uprchlí rojalisté z Ming, Japonci na jihu, vlastně v oblasti Pusanu fungoval takzvaný Wegwan a od 15. století tam žila silná komunita Japonců, kteří sice nebyli občané, nebo ten termín občan v té době neplatil, ale byli určitým subjektem korejského krále. Ta národnost i vlastně, a to je věc, která je do dneska tabu zmiňovat, že zakladatel té dynastie Yi Song-je, jeho otec dost možná byl Džurčen a matka byla Korejka, která otec, který přišel do Koreje, respektuje jeho děda, jeho otec sloužil v mongolské vojenské posádce na severních hranicích a jeho matka byla Číňanka. Takže ta etnicita byla až na druhém místě. Samozřejmě nějaký protonacionalismus, pokud by se to tak dalo nazvat, tam bylo, bylo tam vědomí, my nejsme Číňani, oni jsou Japonci, bylo tam vědomí posloupnosti korejských dějin, korejských dynastií a státních útvarů, ale i ten zakladatelský mýt Koreje v té době vlastně nezdůrazňoval korejskost, ale zdůrazňoval návaznost na starodávné legendární čínské dynastie Shang a Chou. Podle něj legendární mudrc Qija, čínský Jizi, Vikont Ji, který byl poradce posledního krále dynastie Shang, poradce příbuzným a poradce krále z dynastie Chou, vlastně odešel do území Koreje,
které zcivilizoval, naučil Korejce systému studničních polí a vládl zde, založil stát, který se jmenoval Chaoshien. Zmínky o Kidžovi se nacházejí například v knize dokumentů. A Korea díky této legendě měla tak návaznost na čínskou kulturu, na ty legendární čínské dynastie v té jejich nejlepší podobě. A ten názor se pak stal obzvlášť silný po nástupu dynastie Čing, manžuské, rozuměj barbarské dynastie. Vůči ní se Korejci vymezovali a vlastně s ní opovrhovali. Korea tak byla víc autentická k čínským hodnotám než Čingové. Byla čínštější než Čína. Nicméně s expanzí té japonské imperiální politiky na konci 19. století se začíná objevat myšlenka, koncept Minjok, etnického národa, koncept etnicky koherentního národa, myšlenka korejskosti jako pokrevní linie. Korejci byli během, jak jsem zmínil v předchozí části, během té okupace diskriminováni, jak historicky, kulturně, tak rasově. Byli bráni jako podřadná rasa líných lidí a díky této kolektivní diskriminaci paradoxně začali Korejci vidět sami sebe jako rozdílnou rasu, jako rozdílné etnikum lidí. Ten pojem Minjok se do Koreje dostává přes Japonsko, Minzoku, a Japonci tak přeložili německý pojem Das Volk. V korejských zdrojích se začíná objevovat okolo roku 1898 v poslední dekádě 19. století a nejvíce pak po roce 1905, kdy se Korea stala protektorátem Japonska, pak v roce 1910 kolonií. Korejští intelektuálové si vlastně začali vytvářet vlastní konstrukt o kulturní jedinečnosti, odlišné od Japonska, a nutno podotknout, že používali stejné postupy a metody, které na ně Japonci používali. Shincheho, pokud uvedu jednoho z autorů, historik, začíná konstruovat něco, čemu se pak v koreanistice říká národní dějiny. A on vlastně velmi chytře spojuje korejskou mytologii s genealogií. Další historik, Choe Nam-sun, začíná pokládat antickou Koreu za střed Asie, vlastně to samé, co dělalo Japonsko. A Yi Kwan-su, další spisovatel, kterého zmíním, tak začíná řešit národní charakter Korejců. Korejci si v podstatě s nástupem japonské imperiální politiky, korejští intelektuálové si začali uvědomovat, že aha, vypadá to, že budeme kolonizováni, co s tím budeme dělat, až budeme japonskou kolonií, co tady zbyde? Zbyde co? Etnický národ, tudíž Minjok. A na řadu se dostává starý známý mýtus o pradávném zakladateli Koreje Tangunovi. Ten se poprvé objevil až někdy v polovině 13. století v buddhistické kronice Samgukyusa. Druhou zmínku, kterou máme dochovanou, je ve sbírce z básních Chevankungi. Podle této legendy byla Korea a vlastně podle těchto národních dějin byla Korea založena v roce 2333 před naším letopočtem Demiurgem Tangunem, současníkem mýtického vládce Yaoa, syna medvědice a boha nebes Hwanunga. Tangun založil říši Joseon a stal se panovníkem všech Korejců. Korejský lid pak má nepřerušenou pokrevní linii až od tohoto vládce. A s tímhle vlastně začal Shincheho pracovat. Choe Nam-sun potom tento koncept dál rozvíjí a stará korejská království se podle něj stala vždy středem asijské civilizace, té čínské, indické nebo i řecké. A podle Yi Kwan-su a Korejci jsou přirozeně hodní, laskaví, optimističtí a chytří.
ale díky vlivu, špatnému vlivu čínské kultury Korea upadla a proto teď je čas znovu na národní obrození. A už si můžete povšimnout, že je to vlastně pravý opak toho, co se Korejcům snažili Japonci v tom koloniálním období vnutit do hlav. Je to pravý opak toho koloniálního diskurzu. Tady jenom uvedu pro příklad současné, tohle to jsem vzal z pseudohistorických webů, jak vlastně ty starodávná korejská království vypadala. Tady nalevo můžete vidět, že ten starý Tangunův Choson vládl, samozřejmě ovládal celé Japonsko, ovládal Čínu a pokračoval hluboko až na sever do Mongolska. Tady na pravé straně můžete vidět další teorii. Tentokrát je tam starý korejský stát Koguryo, které ovládalo víceméně celou Asii, celý Dálný východ. Tady je také Koguryo. Všimněte si, že ve všech těch třech mapách Japonsko bylo vždy kolonií Koreje. A tady teďka přeskočím a po skončení japonské okupace a rozdělení Koreje na dva státy se ty podoby etnického nacionalismu začaly díky odlišnému politickému a politicko-ekonomickému vývoji na severu a v jihu odlišovat. Já jsem vlastně dával článek na přečtení z knížky Čistá rasa. Tam je popsáno, jakým způsobem se to vyvinulo v severní Koreji. Nebudu o tom tudíž mluvit. Na konci, když tak vám můžu dát odkazy, pokud by vás ta severní Korea zajímala, ale budu mluvit o té jižní Koreji, protože to je téma, které není moc probírané a je si myslím také zajímavé. Klíčovou postavou první korejské republiky, založené v tom roce 1948, prezidenta Lee Sin-mana, byl minister školství An Ho-sang. An byl od mládí člen sekty velkého předka Tanguna, což bylo náboženství, které v té době také vzniklo na konci 19. století. A postupně se vypracoval na jednoho z jejich nejvyšších představitelů. Co je na něm zajímavé, tak on vlastně v průběhu 20. let, kromě toho, že studoval v Japonsku, tak studoval také v Anglii a v Německu, kde se osobně účastnil projevu Adolfa Hitlera. A to Adolfa Hitlera nepokrytě obdivoval. Vlastně bylo to o něm známé až do konce jeho smrti. Po návratu do Koreje po studiích zasáhl různé profesorské pozice na různých univerzitách a v roce 1947 ho korejský prezident jmenoval ministrem školství. A už v roce 1949 jako první minister školství na popud teda toho prezidenta vytvořil státní ideologii rozvíjející tyto nacionalistické teorie o jednotné korejské rase, která se jmenovala Ilminismus, Ilminjui, doslova jednonárodismus, ideologie jednotného národa, která zdůrazňovala etnickou homogenitu Korejců, jejich pokrevní návaznost sahající až k tomu pradávnému bájnému prapředkovi Tangunovi, zakladateli starého Čosonu. A podle toho vzoru, podle vzoru jeho vlády, nabádal Ilminismus k nutnosti sjednocení názora národa pod jediným vůdcem, Lee Sin-manem, korejským prezidentem. A to měla být jediná cesta podle něj, jak úspěšně porazit komunismus a krutý západní kapitalismus. Ačkoliv se ten Ilminismus prezentoval jako originální korejská ideologie svou v podstatou vlastně téměř kopíroval koncept nadřazenosti nordické rasy Herrenfolk. V témže roce zase po vzoru Hitlerjugend ten An Ho-sang zakládá takzvané jednotky studentů chránící stát, Hakto Hogutan, což byla mládežnické oddíly, kde ty mládežníci byly vychovávány k myšlenkám Ilminismu. Tady se
našel několik dobových obrázků. A tyhle oddíly vlastně fungovaly až do poloviny 80. let po smrti Pak Chung-hýho, dalšího korejského prezidenta, diktátora. Postupně upadaly na popularitě. A tahle myšlenka toho ilminismu od přestupu k demokracii v 90. letech postupně upadala. Dalším výdobytkem toho Anhosanga byla výuka národní historie, to znamená při přijímačkách na vysokou školu dodnes je povinností splnit zkoušku z korejských dějin. A ta výuka korejských dějin byla státem kontrolovaná. A zase byla tím státem kontrolovaná zhruba do těch 90. let. Od toho přestupu k demokracii se od tohoto upustilo. Zajímavé pak bylo, že v roce 2015, kdy tehdejší prezidentka Park Geun-hye, dcera diktátora Park Chung-hee, zveřejnila vlastně program reforem školských učebnic dějepisu, který by pokračoval v duchu těchto národních ideí jejího otce. Stávající učebnice tak měly být nahrazeny za znovu státem kontrolovanými ultranacionalistickými učebnicemi, které byly v tajnosti připravovány už několik let. Naštěstí se dostalo na veřejnost, že ta prezidentka byla mimo jiné pod vlivem náboženských sekt a byla zbavená mandátu a nyní je uvězněná. Takže od toho programu se upustilo. A tady teda shrnu tu druhou část. Ta korejská etnicita začala být otázkou až od konce 19. století. Vznikla vlastně jako reakce na japonskou okupaci, na japonskou diskriminační politiku, na japonský orientalismus. Po rozdělení Koreje na sever a jih se ten nacionalismus vyvíjel vlastními směry. Na severu tak pak máme kult Kim Il-sena, čistou rasu. Na jihu se to vyvinulo v tento etnonacionalismus, po případě pseudohistorii. V obou státech si dovolím tvrdit, že ten etnický nacionalismus je přítomný dodnes a využívá v podstatě stejné principy a stejné postupy jako ten imperiální japonský nacionalismus. To znamená, to, co oni se naučili během té japonské okupace, tak potom osamostatnění začali používat znova. Ještě vlastně potřeba zmínit, že na tom jihu Koreje nikdy vlastně neproběhla pořádná dekolonizace. Takže ty staré struktury japonské, korejské, které kolaborovaly s tou japonskou správou, vlastně fungovaly a pokračovaly dál. A ty struktury si potřebovali vytvořit určité mimikry a ty mimikry se pak manifestovaly v tomto etnickém nacionalismu. Pro příklad zakladatel konglomerátu Samsung vlastně byl jedním z nejbohatších Korejců už během japonské okupace a spousta dalších. Tady ještě uvedu zdroje, pokud by vás to zajímalo, ta první část vycházela hlavně z této knihy Japan's Orient od Štefana Tanaky a Kikuchi Yuka, kterého jsem několikrát zmiňoval, a ta druhá část od Vladimíra Tichonova, takže doporučuji přečíst minimálně tu knížku Japan's Orient. Doporučuji svým kolegům, doktorantům. Je to výborná knížka. A teď se vrátím ještě na začátek k těm bizarnostem teda. Takže co má společného tento nacionalistický pseudo-historik korejský profesor a harvardský profesor? No, podle mě jsou oba dva oběti toho japonského orientalismu. Ten korejský profesor v podstatě používá to samé, co používali japonští historici během té okupace Koreje a řekl bych, že byl vychován v tom stylu toho etnického nacionalismu. Harvardský profesor naopak zase věří těm japonským narrativům z toho koloniálního období,
které se v určitých názorech pořád opakují vlastně v té historiografii. A tohle z toho video vlastně ukazuje, jak ten nacionalismus a jak ta nenávist vůči tomu Japonsku pokračuje dodnes a jak vlastně ta soudobá korejská karikatura toho Japonce vypadá úplně stejně jako ta japonská karikatura Korejce ve 20. letech. A tím bych asi tady skončil a dal bych prostor k debatě. Tak mám tady otázky z publika, které byly na konci přednášky. Ty otázky mám již předem napsané, takže je přečtu a pak se pokusím sformulovat svoji odpověď. Otázka první. Zmínil si karikatury Korejců, tedy termín Jobosan a podobné. Můžeme tedy říci, že přístup Japoncům ke Koreji se příliš nelišil od přístupu Evropanů ke kolonizovaným zemím? Srovnej například, co popisuje Said ve své knize, kde vyčlenuje termín my a oni. Oni podle něj rovná se objekt. I v kontextu oné směsi degenerovaného a exotického, která se objevovala v japonském diskurzu o Koreji. Tak přístup Japoncům ke svým koloniím byl skutečně v určitých aspektech dost podobný přístupu evropských velmocí. Na druhou stranu mělo Japonsko v souvislosti s panazijským hnutím tendence staršího bratra. Japonsko přiznávalo svůj původ v Orientu, ale zdůrazňovalo, že na rozdíl od těch druhých, rozuměji Koreje, Číny a ostatních asijských států, se svojí pílí a unikátností vyspělo a tudíž je jim nadřazené. Japonský Orient, tedy Tojo, ten termín, který jsem zmiňoval ve své přednášce, by se v té Saidově terminologii dal nazvat jako další ti druzí. Otázka druhá. Mohl bys podrobně vysvětlit či rozvést termín orientální orientalismus? Jde o orientalismus v Orientu, mezi orientálci? Tak ten termín, který jsem použil v názvu přednášky Korea jako Orient Orientu, byla to taková slovní hříčka a skutečně je to orientální orientalismus mezi orientálci. Otázka třetí. Mohl bys nějak stručně shrnout, o čem vypovídají bizarnosti, které si ukazoval na začátku přednášky? Tak ty bizarnosti, ty screenshoty, které jsem ukazoval na začátku, vlastně ukazují podle mého názoru důsledky japonského orientalismu, který podle mě způsobil vznik a také do určité míry definoval podobu korejského nacionalismu, který přetrvává do určité míry dodnes. První, koho jsem zmiňoval, byl korejský profesor ze Soulské univerzity. Na něm je vidět, že se celý svůj život snaží dokázat jedinečnost Koreje, ignorují přitom historická fakta a seriózní výzkum, který v Koreji probíhá. Velká část korejské společnosti je na ten názorový proud nastavena a přijímá ho, je na něj zvyklá ze 70. a 80. let, kdy to byl vlastně mainstream a tato část společnosti to prostě má ráda. Ráda tyhle názory slyší. Seriózní korejští historici si samozřejmě přitom ťukají na čelo, ale laická společnost to má prostě ráda. No pak, co se týče harvardského profesora, zde je vidět podle mého názoru dozvuk japonského orientalismu, tak jak jej například popisuje Tanaka ve své knize Japan's Orient, kterou jsem zmiňoval. Zaprvé v tom vidím snahu popřít válečné zločiny. Otázka Comfort Women je jedním z hlavních politických sporů mezi Jižní Koreou a Japonskem. A i na časování tohoto článku, to je před olympiádou v Tokiu, mi přijde více než vhodné. O Remzejerovi, o tom profesorovi, který ten článek napsal, se proslýchá, že je financovaný Mitsubishi Group, která mimo jiné sponzoruje Harvard Law School. Pokud se prokáže, že je to pravda, tak je to snaha o prosazení vlastních politických zájmů skrze akademickou sféru. Mitsubishi Group, jeden z japonských průmyslových koncernů, byl mimo jiné za druhé světové války, respektive za druhé světové války zneužíval vojenské zajatce a lidi z japonských kolonií pro práci ve svých továrnách a Mitsubishi také provozovalo pracovní tábory, například ostrov Hashima, kde se těžilo uhlí a kde za otřesných podmínek zemřelo okolo 2 až 3 tisíc převážně korejských a čínských pracovníků.
A již v roce 2015 musela Mitsubishi Group finančně vykompenzovat přes 3000 čínských obětí, které byly zajaty v některém z jejich táborů a které vyhrály soudní spor s touto společností. Pokud se toto podaří i korejským obětem, to je vyhrát soudní spor, Mitsubishi Group by musela odškodnit i je. Článek harvardského profesora se jim tak tím pádem hodí do karet. Na tomto případu je bohužel i vidět zkorumpovanost akademického prostředí, které, jak je vidno, ani Harvard se nevyhne a článek v podobě, v jakého žurnál zveřejnil, by neprošel žádné normální recenzní řízení. Otázka čtvrtá. Když už jsme u bizarností, o čem podle tebe vypovídá příklad Mein Kampfu, dostupného v korejských knihkupectvích jako seberozvojové literatury? Tak tato otázka plyne ze závěrečné diskuze, kde já jsem zmiňoval, že často knihy typu Mein Kampf jsou v Koreji či v jiných asijských státech volně dostupné v knihkupectvích a většinou je to v nějakých vtipných odděleních seberozvoje, sebemotivace nebo ekonomického rozvoje. Vypovídá to hlavně podle mě o jedné věci, o tom, že v tomto případě Korejci ignorují světové dějiny, které se jich přímo nedotýkají. A ten problém je vlastně stejný jako například tady v Čechách. Přirovnal bych to k častému použití japonské vlajky vycházejícího slunce. To můžete často vidět například na tetováních, tričkách, vytuněných Hondách a Mazdách. Přestože tato vlajka je stále používaná japonskou námořní obranou, ve většině asijských zemí je přijímána stejně jako nacistická vlajka s hákovým křížem. A stejně jako Mein Kampf může být pro Korejce motivační knížka velkého vůdce, protože neznají nebo se nikdy nenaučili dějiny v souvislosti, tak pro tyto lidi s tou japonskou rudou vlajkou vycházejícího slunce to může být prostě cool symbol tetování samuraje, které se nechají vytetovat na rameno. Tak děkuji za všechny otázky a těším se na příští přednášku.